Čau tady díváte jsme do dalšího videa tady v Garry's modu. Dneska si zahrajeme hororovou mapu tady s panem X7. Ahoj. Děkuji. Za 10 lajků bude pokračování. Ano. Dívejte, policisti. Lidi, bojte se tmy, jestli jo, dejte like a odběr. Tak jsme se vybourali. Tyjo, čau Semi, čau. Seš v pohodě, Semi? Jsem v pohodě, kámo. Dobře. Já nevím, asi jsme se někdy nějak vybourali tady. Jsi tady nějak vyboural, vidíš to, ty jo? Tyjo, vidím. Tyjo, on tu v tom není. Tyjo, musíme ho najít, jdeme, pojď Semi. Tyjo, dívej. To je důkaz, Semi, to je důkaz, jdeme. Jo, to je to docela strašidelný, tohle se docela se bojím. Lidi, já se docela bojím, jestli se bojíte taky, dejte like. A odběr. Jo, Semi. co tady stalo? Tyjo, nevím, musíme ho najít, rychle jdeme, Semi, rychle. Jaký dům? Tyjo, dívejte se na tento dům, ale ne, my se tam nemůžeme dostat. Ne, sakra. Hele, dívejte, houpačka, ale ne, kdo ji rozbil, tyjo, to je škoda, to jsem se mohl teďka pohoupat. Já taky. Jo, vypadá to, že tady to je. To další, dívej, další krev, Semi, dívej. Tak běž první, já se docela bojím. Hele, Hejnope, myslíš, že v těle se krabicích je nový Hejnope merch, který najdete v popisku videa. Přesně tak, lidi, pokud chcete něco dobrýho pod stromeček, jděte do popisku videa a objednejte si Hejnope merch. Jo, tady to je nějaký starý to je strašidelný. Tohle mi připomíná takovou hru jménem Babička Granny. Pokud chcete, aby jsem si Babičku Granny zahrál, dejte like a odběr a napište mi komentář Granny. Tyjo, dívejte se, krabice. Krabice. Hejnope merch. Kdo tady bydlel? Asi tady bydlela Babička Granny. Bacha, ať tě nechytne. Nebo tady možná tu byl ten ahoj sousede. A nebo ten Huggy Wuggy. Myslíš, že tohle je nový díl Huggy Wuggy? Tyjo, možná jo, já nevím. Ale bojím se. Jo, my jsme se dostali do Huggy Wuggy světa, to je docela pustý. Tyjo. Hele, dívej. Sem tam je nějaká díra, ale počkej. Další Hejnope merch, pokud chcete, objednejte si dole v popisku videa. Dívej se, tu je nějaká díra, Semi, dívej. A jo, hustý, ty, já se bojím, že nás tady někdo chytne. Snad ne, hele, vezmu si pití, kdyby jsme měli žízeň. Tyjo, co se děje, co se stalo? Tady to spadlo. Tyjo. No tak já jsem se pokadil, lidi. Hej, to možná shodil ten Huggy Wuggy, ale pak rychle utek, víš? Je to možný, nic jsem ale neslyšel, tyjo, tady nějaká postel. Lidi, já se fakt začínám bát, tyjo. Já taky, už se docela klepu. Tady je to zablokovaný, no vidím. Tyjo. Dívejte se, takovýhle krásný šuplík, tyjo, škoda, že nejde otevřít. Tyjo, dívejte se, tady se někdo fakt vůbec neuklízej. To je fakt nechutný. Dívejte se, Gunsrazy. Tyjo. A co je tam napsaný? Gunsrazy Peggy kam? Hele, dívej, tady jsme mohli spát, kdyby tady byly matrace, ale. Dívejte se, nějací kluci, dívej se, nějaký kluci. Tyjo, bez tak tyhle ta Babička Granny unesla. A nebo to byl vlastně Huggy Wuggy, že? Možná tohle byl, možná jsou kamarádi od... Možná jo, a možná to jsou kamarádi. Tyjo, tady vaří ta Babička Granny a Huggy Wuggy, dívej. Tady mají hele, dívej, dokonce 2 hraničky. To je důkaz, že tady žijou spolu. Tyjo, ale ne. No to ne. To nemůžeme. Ne. No tak to je nechutný. To nelíbí, jak dejte like. To udělal ten Huggy Wuggy asi. Asi jo, Babička Granny unesla Huggy Wuggy. Tyjo, musíme zachránit ty ostatní. To je ten kluk z toho obrázku, to je jeden z nich. Ne. Musíme zachránit ty ostatní. Musíme hledat. Hele, Semi, díra ve zdi, kde seš? Tyjo, tady to je fakt strašidelný. Tady to je strašidelný, lidi, tady se bojím, pokud se bojíte taky, dejte like a odběr. Samozřejmě. Semi, běž první, já se bojím. Dobře, tak. Ale já se bojím ještě víc. Tyjo! Ty krásný, Hejnope. Ne, to je ten další kluk, Tyjo, musíme zachránit ty další 2, tyjo, rychle. Hele, jsme venku. Lidi, mě se úplně klepu z toho. To je nějaký další barák. Jdeme, musíme je najít. Musíme jít asi dovnitř, ano. Ale tady není vchod, Semi, tady není vchod. Tady je. A jo, jdeme. Tady je nějaký další kluk. Kde? Tady, vidíš to? Tyjo, to je možná mladý Huggy Wuggy.
Myslíš, že se nějak transformoval? Jo, přesně to se stalo. Jo, a další Hejnopeho merch, pokud ho chcete, běžte do popisku videa. Přesně tak. Hele, další krev. Ty jo. To znamená, že tady byl Lidi, další ale důvod. tohle není vůbec hezký. Proč se to oni neuklidí prostě? Proč by z někoho takhle tahali? Že jo, Semi, že jo. No. Nejde otevřít, nejde to tu otevřít, Semi, nejde. Hevdor vont budge. A další krev. Hele, další Hejnopeho merch. Pokud chcete, objednejte v popisku videa. Lidi. Kde to jsme, lidi? Semi, kde seš? Už běžím, neboj. Semi, dívej se. Lidi, tohle je fakt strašidelný, ale. Uaaaa! Počkej. Jak je to? Takže čau, ty lidi, tam ty píčo, to je ale hard. Tam vás, vole. Takže čau, ty lidi, to je pain. Ach jo. Ale To je Hejnope, úplně já jsem hezky. si docela pokadil. Já taky. Ale Vantet, co? Ty dívej. Takže se máš sánky, vole, kam. Ty jo, tady má nějaký stací. Ty A jo. co je tam napsaný? Gun srazí Peggy kam? Jo, to je To taky to vypadá hodně povědomě, hodně. Jo. Já si myslím, že jsme tady Spojíme už to byli, lesem Semi, dosu. protože je to tady otevřený. A dívej, je tu i ta díra, ve které jsme byli, takže jsme šli špatně. Kurva. My jsme se vrátili, jo. Snad ne. Ne! Dívej, Tady to, skočíme tady dolů, to nějak... skočíme dolů, Semi, skočíme dolů. Ty jo, lidi, to jsem se fakt leknul. Pojď zpátky nahoru. Počkej. Jo, dobrý, já jsem našel asi konec už. Jo, mám podzim. Ne, tady, tady, že jakože to je nějak- spadneme z nějaký výšky. tady- Umřeli tady, jsme. tady je nějaká meme roomka. Mám joint, vole. Co se... Jako, no jo, uděláme tady, že spadneme, jo. Jo. Uaaaa! Dobrý, konec videa, seru na to. Dobrý, no. Kolik to má? Má to, tyva to má jen 17 minut. Přečti login pospátku. Počkej. Nigga.